Pan Odvárka je tady, dobrý večer. Podíváme se na zprávy, co tu máme novýho. Prosím vás, vepřový kapřík z kýty takhle vyrobili v rámci Vánoc. Vytvarovali kýtu do kapříka. Kapr půlený živý, to je zajímavé. To je obdivuhodný. Krásný Vánoce, debile. To je taky výstižný. Noční romky. Ovoce, zelenina nabízí noční romky, trošku divný, ne? No a prosím vás, tady to, k tomu se velmi hlásím, to jsme objevili. Jak by pohádky vypadaly v roce 2018, to se prosím podívejte. Trošku etnicky vyvážit. Představ si, že na sosnách rostou vítrnice. Stal se zázrak. Představ si, že na sosnách rostou banány. Buď opatrný. Dobrá. Co ještě? No, jedno vejce nebo dvě vejce jsou dohromady tři vejce. To je pravda. Tak jedno rozklopni. To je zajímavé, jak je ta mouka těžká, když je pohromadí. Moment, je vlažný? No, samo sebou. Tak rozbij jedno nebo dvě vejce. Ne, fůl, koření! Koření na půl hektaru. Logo, prosím, větší. Tak. To, myslím, vystihuje opravdu trendy, který se na nás řítí.